Pamatujete si na tuhle scénu z filmu Vlk Wall Street? Je to film, po kterém popularita Margot Robbie raketově vzrostla. A asi všichni chápete proč. Možná je to tím, že je to skvělá herečka, nebo možná proto, že se ve filmu objevila na. Ze začátku se jí do toho úplně nechtělo, ale pro její postavu byly tyhle scény důležité. Margot Robbie se totiž bála, co jí na to řeknou rodiče. Když se začaly šířit drvy o tom, že se má ve filmu objevit odhalená, tak se snažila ostatní přesvědčit, že to není pravda. Pak jí ale došlo že až film uvidí, tak jim dojde, že lhala a tak si vymyslela, že všechny scény, kde na sobě nemá oblečení, za ní zastupuje dvojnice a v postprodukci jí jenom předělají obličej. Rodiče byli přesvědčení, že technologie v dnešní době dokážou cokoliv. Nakonec se ale rozhodla, že rodičům nebude lhát a všechno přiznala. Na premiéře filmu se Margot v těchto scénách snažila její mámě zakrývat oči, ale ona jí odstrčila ruku a na konci filmu jí dokonce pochválila, že scény jsou velice dobré a perfektně doplňovaly vyznění příběhu. Dejte odběr.